Opět po roce se do města Perníku vrátila oblíbená akce. Tou je bezesporu Prima Fresh Festival. Na dva dny se na pardubické závodiště sjeli nejen milovníci dobrého jídla a pití. Čtvrtý červnový víkend si nejen Pardubáci mohli pochutnat na specialitách a netradičních jídlech. Ty připravovali špičky ve svém oboru. Mezi kuchařskými hvězdami nemohl chybět legendární Zdeněk Polorajch nebo Besky. Na stage uděláme dvě cooking show, budeme vařit krevety. Vždycky to, co žije, paní Ráce, který to má všechno na starosti, je těž jeden úžasný člověk, kterého velmi respektujem a vždycky to dotiahne do absolutné dokonalosti. Takže já jsem velmi šťastná, jsem hrdáčnou součástou a těch lidí milujem, protože proto aj robím kurzy, vždycky chcem být blízko ľuďom, takže festivaly jsou přesně to pravé orechové. Prima Fresh Festival byl navíc letos okořeněn tím, že se souběžně v areálu běžely dostihy. Je to letos první zkušební ročník a pokud to bude fungovat, tak rozhodně budeme pokračovat. Já to vnímám jako posun. Myslím si, že by to mohlo pro návštěvníky dostihového závodiště Pardubice být zase něco nového. Šili jsme se strašně moc, trošku jsme se báli v rámci těch včerejších předpovědí, jestli nám to tady neodletí, ale nestalo se tak, vyhlo se nám to, takže máme radost, že festival je krásný, je připravený. Je to už vidět, je nějakých asi 11 hodin, před chviličkou, před hodinkou jsme otevřeli a je tady úplně plno, takže jsme úplně nadšení. Krásný to prostředí, i ty stany, jo, jako opravdu je to tady úplně jiný, nový pro mě, no. Pojďme prozradit divákům, na čem si právě teďka pochutnáváte. Teď mám bílé polosladké. Teď rodiče stojí frontu na nějakou kachnu nebo něco. Jak zatím si vy užíváte atmosféru? Já docela dobrý. Výborný, fakt zrovna jsme dojedli a jsme spokojení. Mezi již navštívené zastávky této ojedinělé kuchyní vonící akce patří například Plzeň nebo Brno. Poslední zastávkou letošního festivalu bude poslední červnový víkend Kroměříž. Patrik Andejsek, Televize V1.